Okay, let's go. No a ak sa nemýlim, tak pôjdu mi na invade, asi na červenú. No dobre, keď mi ide pomôcť, fajn. Ak budem mať v pohode HPčka. No tak on ešte nepoužil Včko, no. Použil. Dobre, tak budeme dúfať, že to nevie hrať. Bola tu. A vyžralo mi asi... A nie. Jo, ok. Ako, ja som myslel, aby si išiel teraz hneď naspäť. No já jsem stejně jako potřeboval. Jo, tak. OK. Kam potřebuješ? Já neměl manu, že jo? Jo, a daj si ju na rýchlu sem. Ľudne. Mně se bez many nechce fajtit. Chápem. Ok. Nemá flash, jo? Jo. Daj si jo. Dík. Jo. No, Bího, smaráda. No, ono nemá flash. No, presne. Hovorí no, vedia to hrať na tom bote to kombo. Evelyn šla back. OK. Doufám. Hej, ona by po tebe nešla ani, lebo ty by si ju dal one shot, lebo mala 4 HP iba. No, vidím. Tak ja idem na krapsov. Evelyn je dole. Dal si ho? Jo. Výborne. Mu flashnul na držku. Dobre, Evelyn použila ultinu. Ale aj ja. Recallu. Jo. Už sem ide. Běžím ti naproti. Jo. Hoď mi to. Mám tady oba. Bežím, mám ultinu. Já mám taky ultu, oni se mě bojí. Dáváš? No, ani nie, mám tu oboch. Jo, no dát.
Sorry. Kámo, Já se to nemůžu, mám otevřený okno, je mi teplo. to šel to, ne? Jak z GTAčka, ten šuli. Jo, no a tady je rovinka, že jo, takže tady to všichni rozulej, i s autama, i s motorkama. Ale Proč ty mi za ten chvilku Xerath je šel na kámo. top mid? Co dělá ten Xerath? Nevím, s kapiňou jak. Posledný brak. 3 jsou na midu, no. Jo, idem. Mám ultinu, takže. Dáš mi jednu tu ajkosku? A tak druhý ajkos? Kámo, Nice. ty si pa. Kámo, 1000 a to normálně si jim lupal po plešinách. Jsem dá. To čo? Prečo mi pustilo hru len tak? A to čo je? Tak to je ono. To je za kokotinu. Rád bych ti pomohl, ale nemůžu. To je v pohodě. Já proč Hlavně mi z Fortuna. Pantheon pohrtil na tou golema. TF. Nie, on sa chcel dostať cenu v zmysle, že... A ty robíš čo? Šel jsem zabavit Joneho. Nice. Tak jdem? Jo. Ale Talia. Běž mu dozad, no? Je treba. Jak to, že tuto? To čo je? Že Miss Fortuna je tu dvakrát, kámo. To čo je? Dáte ho? Jo. Ten Pantheon není dobrý. Tak ja tam idem pomôcť, a ona príde a ho vyžere. Okay. Bež k nám. Vychrá? Upřímně. Doběž ho? Nie. Lebo neviem, odkiaľ som dostal také bomby. Maka bude dávať ultinu. On to vyhrál. Ty, nie, lebo ja som ho... Smajtol o 4 sekundy skôr. Nemal 1200. Ach jaj. Máš tam... A, v pohode. To už dáte. Ten on si zahrál, no. Jedna věž je dole. No, dajte obidve a pušnite to. Ale... No vidíš to.